Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videjka. No a dneska uvidíte můj první win v nový vánoční sezóně 7. Já doufám, že videjko se vám bude líbit, nezapomeňte dát like, odběr, taky klasicky budu rád, když zazíte na Kick, kde streamuju každý den, a pokud mě chcete podpořit, tak můžete použít můj kód shopu. A už jde se videjko. Dostali jsme se do naší první hry v sezóně 7, já rovnou koukám, že nám, já nevím, jestli to bylo tady tu sezónu nebo minulou, teďka se nejsem na 100% nejistý, protože já jsem OG Fortnite nehrál v sezóně 6. Ale vidím tady změnu, co se týče Tomáta, protože místo Tomáta tady je Tomato Temple, ale podle mě to asi bylo přidaný v sezóně 6, myslím si, že tady ta sezóna měla jenom celou tady tu zimu přidanou, takže Polar Peak, Frosty Flights, Happy Hamlet, Shifty Shafts možná je upravený, ale jenom posněžený podle mě, a celá mapa, co jsem koukal na líky, by taky měla být posněžená na Vánoce, takže totální banger. A já jsem se rovnou všiml jedné věci, které byste si možná nevšimli, a to je to, že máme OG layout tady, máme tady OG layout na zbraně, na healy, na sprint a dokonce i na killy vpravo nahoře u mapy. A já osobně mám tady ten layout radši teda. Já přece jenom jako říkám OG, ale ono to není moc OG, protože tenhle layout nebo tenhle HUD, overlay, nazvěte si to jak chcete, tak je přece jenom z chapter 2, možná i trošku novější, třeba chapter 3, jak přidali sprint. Což znamená, že v tady tom Fortniteu, když byl sezóna 7, tady ten layout nebyl, tam byl ještě takový ten starý, jak jste měli HPčka ve prostřed, zbraně, inventář, matr, to bylo úplně stejný, mám takový pocit, akorát HPčka byly ve prostřed a to je asi jediný rozdíl, no. A jestli Fortnite dokázal udělat různý layouty na jiný game mody, tak proč by nepřidali sem ten OG Fortnite HPčkový layout, co byl jako ve prostřed, jestli si to někdo pamatuje tady, protože ten se měli přesně v té sezóně, když hrem. Ale s náma Tomato Temple nikdo nevpadal, koukám, že je jenom 40 lidí, no, to by bylo se taky NPCčka, protože nejsou rankedy. Dáme biga a letíme tady rychle pro letadlo. Letadla si pamatuju, myslím, že i další sezónu u těch stanic, kde jsou letadla, budou i bowlery, anebo to byla sezóna 9 asi až možná, kde je přidali. Já už si ani nevím, co je moje nejlíbenější sezóna. Já jsem tady tu sezónu měl rád, mám pocit, že tady tu sezónu začal i první jakoby turné, že to byl ten Share the Love event, tady ten Architect Cup, jak jste vlastně mi sbírali takový ty piny v tom Compete tabu. A spreje, myslím, že tam byly za výhrou, možná i V-Bucksy, myslím, že tam dřív byly. Což jsem sbíral, teďka už to bohužel nevidíte nikde, že jste to nikdy nazbírali ty piny. Vlastně máme takhle vzali a odstranili. Ale letadla si pamatuju, to je taková klasika, taky si pamatuju ten legendární klip toho Mongrela, jak lítal tady v Pleasant Parku s letadlama. A podle mě nejvíc lidí padalo té zimy. Takže tam letíme a připomíná mi to teda vlastně ještě jednu věc. Ok, tak počkat, týpek nás střílí. Ježišmarja, s tím se míří strašně blbě, a to jsou dva hráči normální. Ty krása, ale týpek ho počkej rozsekal docela jako. Nebude špatný hráč, si myslím. A má gravity efekt už. No to je normálně dobrý hráč. Olala. Já jsem pumpu. Přijde, že vás spase. Přijme další a týpek nám utíká. On má buš tady ten blázen, ale. Buš zničený. Týpek dead, easy. Nám žádný shieldy a tady ten blázen si tady hodil další ten Portafort. Máme dalšího snipera na hoře. Já si bojím, že mi sniper ten zzádu, ale... OK, co jsem mu poslal? Berem klasickou botu, no jasně, že měl z pasce zlatýho blázen jeden. Jsem za lek? Že to letěl přímo do mě. A dali jsme mu snipe, a já ho naletím asi normálně. Riftem, berem boltku, jeden rift necháme. A pojď, jež mě to strašně baví ten OG Fortnite na jednu stranu, proč to nejsou rankedy? Ty kokos, co zas dostal? A já nemám matro. Já mám matro a týpek nás grife s tím.
Taky měl spas. Ty krása, ale jako borci not bad. No bad, tady jsou snad lepší hráči jak v novém chapteru. A mně se hlavně strašně líbí ten overlay, nebo nelíbí, ale jsem na něj zvyklý a přijde mi, že je prostě o dost víc clean. Myslím teda ty killy, jako to inventář, upřímně inventář v nový chapter mi vůbec nevadí, ten mi přijde třeba v pohodě, jako. Ten mi přijde dobrý. Inventář mi je jedno, healy mi jsou taky jedno, ty tam taky vypadají dobře, sprint mi je asi taky jedno, to je o zvyku. Ale přijde mi, že jak přesunuli ty killy, lidi alive a vlastně celkově ten čas té zóny, tak to mi přijde hodně jako zmatečný, furt jsem se na to nedokázal zvyknout. Mám to tam dokonce zabugovaný s těma FPSkama, že ty FPSka mi tam překrývají, myslím, že Spectatory a ty Spectatory jsou ještě nad tou mapou, si pamatuju. Což je taky špatný. A tady jsme dali krásný headshot snipe další. Hej, ale oni mají nějaký dobrý loot. Oni mají mega dobrý loot, další spas tady a Heavina. Heavina dává stopad, ne? Pokud se nemýlím. A nedává to vlastně to? Ono to možná dává to? Na hit stěnu, že jo? No jasný. OG replaceovací Heavina. A ty by má RD deploy ještě dokonce tam. Neměl náhodou campfire nikdo? Měl campfire, bych si potřeboval dát. Vlastně, já jsem na hit ze snipey a ty mi tady snipey. Nechám ho tam. Vypadá, že střílí docela vedle a já jsem i tak na hit, kdybych si dal campfire podle mě, takže mi to je jedno. Že ta Heavina bude dávat stopady, že jo? Jo, dává stopady. Dává stopady a dáme si double campfire, když tady máme ten druhý. Tak já si rychle dohealem. Ježmarja, to je mega rychlý. Se taky pamatuju, jak jsem používal dřív OG 2 campfirey na to, abych vyhrál outheal. To byly ještě outhealy zábava, mi přišlo, teďka ty outhealy jsou fakt nudný. Ale co se týče té mapy, tak se asi změnil jenom ta zima. Protože tady to podle mě nemám označený z minula. Jo, ještě mám pocit, že přidali blok. A ten blok je tady, což byla taková ta lokace, kde byly ty kreativ mapy od různých lidí, který jsem vlastně jakoby Fortnite vybíral. To bylo taky super. A já mám pocit, že ten blok potom přemístili sem, místo tady toho baráčku. Nemá týpek AKčko, tak ho dám. OK, jako skoro nás zabil, nebyl hak. A zlatý dokonce měl. Mjau, ale bylo to, šíplo to, tady máme dokonce vánoční stromeček už. Easy, jako stopade je brutální, jako no. Stopade je brutální a doufám, že využijeme i toho replaceu s ní. Ale to, co jsem chtěl vlastně doříct, než jsem začal fadit to Tilted Towers, ty měl dokonce vlastně tu boltku s tlumičem a quad launcher dokonce. Ale chtěl jsem doříct to, že mi strašně chybí, jak Fortnite vlastně posněžil celou mapu jako na Vánoce nebo na prosinec. Protože podle leakerů, jak už jsem říkal taky, tak by tady ta mapa měla být zase celá posněžená. A mě to strašně chybí, jako v tom Fortniteu klasickém. Tady se mi to strašně líbí, ten sníh. A já mám takhle pocit, že to funguje i ve více hrách, že to není jenom Fortnite. Já mám pocit, že i v GTAčku se vlastně posněží celá mapa. Pojď, bokni se. Replace na první, boom. Parádička, 48 jako sáháčka je taky crazy. Zase 2 campfiry, mrskneme oba. A že nám posledních 5 lidí? Posledních 5 lidí? Padl nám Chuck, jako to je ten OG, ale s tím se půjde hejbat. Nabijem si, replacem ho. Replacem. Replacem. Mám pump. Zóna ale. Zóna a já pednu, ale možná umřu. Prosím. Dobrý, potřebuji se dát Chuck, jako máme nenechá, že jo? 13 sekund dost. Dobrý, ale chillem, mám easy Chuck. Týpek trošku blázní teda. Dostali jsme snipe. To už není vůbec dobrý. On pedne, ale týpek. Tak nepedne, já nevím, co se dělá, tak nevím, čas jsem čekal, že bude pedovat teda, no. Plejne. Tak dostal snipe místo toho. No, karma je zdarma, já jsem ho dostal taky. Tady jsme to měli vyrovnaný. A týpek je totální sniper tady zase s bushem. Ale ještě jeden týpek nám žije někde. Pojď, sundej mu ten buš. A tak já jsem mu sundal nakonec. Nemá nabito, může mít podle mě. Ježišmarja. Jež, tak počkej, to by se mohli zabít, ale možná. Ne, skoro jsme ho zabili, ale dal jsem mu bomby. Au! On se nehýluje, ale střílí mě místo toho. Nemá healy, nebo co blázní? Nemá asi, ale chtěl riftovat znova. No měl, počkej. Neměl campfire, jenom jdu zpátky. Zkusíme letadlo na posledního. Než ho tady mám krásně, no letíme. A už moc nevím, jak se s tím lítá, ale zkusíme to. Ježišmarja, to se otáčí strašně. Já nevím, kde je tady vůbec? Já tady není. Je tamhle.
Au, on má dígla. A počkej, já jsem podle mě na hlavu z dígla. Já radši vystoupím. Bum, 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 bum. Já mám tam zágáčka, dokonce Victory Real s korunkou, který jsem taky ještě podle mě neviděl, takovejhle ten starý. Tak vypadá zajímavě. Easy win a dokonce máme nějakou novou tu, jo. Grafiku, když skončíte match, že tady vidíte level, to vypadá jak rankedy. To se mi taky asi líbí víc. Já doufám, že tady to videjko jste si užili stejně jako já jsem si to užil. A na hlavním kanále dneska taky vyšlo videjko z Reload turnaje, kde jsme skončili nějaký 20. a skoro jsme ji kešli jednu hru. Takže se na to taká můžete překliknout a my se vidíme zase zítra.